Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na tiskové konferenci Energetického regulačního úřadu. Paní předsedkyně sedí za stolem vedle místopředsedy Vladimíra Outratu. Paní předsedkyně bude dnes mluvit o dvou tématech. Jedním tématem jsou tarify v elektroenergetice a druhým tématem jsou cenová rozhodnutí. Na konci samozřejmě bude prostor pro dotazy a já nyní předám slovo paní předsedkyni. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Energetika České republiky, tím myslím distribuční a přenosovou soustavu, stejně jako energetické zdroje, jsou ve vynikajícím stavu, v dobré kondici a dlouhodobě lze naši energetiku hodnotit jako strategické odvětví. Náš stávající energetický systém je bezpečný, výpadky elektřiny nejsou běžnou záležitostí, jako je tomu stále v mnoha zemích. O to důsledněji a velmi opatrně musíme přistupovat k jednotlivým změnám. Rozbít bezpečný a cenově přijatelný fungující systém je jednoduché. Horší je jeho náprava. Evropská energetická politika se vydala špatným směrem a není schopna tento směr sama upravit. Bude záležet na národní statečnosti politiků, ale i energetických firem, aby nastala rychlá a reálná náprava. Z tohoto důvodu přistupuje i Národní regulátor v České republice, Energetický regulační úřad, k dalším krokům zavádění změn v energetice v kontextu širšího pohledu s důrazem na národní bezpečnost a energetickou soběstačnost. Nelze připustit, aby se laboratoři energetických pokusů Evropské komise stali obyvatelé a podnikatelé České republiky. V tomto kontextu jsme přistupovali i k dalším krokům změn distribuční sazby, pracovně známé jako nový tarifní systém. Energetický regulační úřad plně podporuje doplnění energetických zdrojů o takzvanou decentrální výrobu. Tímto směrem byla upravena i legislativa, kterou Energetický regulační úřad jednoznačně podpořil. Nicméně představa, že si téměř každý bude vyrábět elektřinu sám, je víc než odvážná. Doufám, že v budoucnu nepřijdou lobbysté s tím, že si budeme doma sami vyrábět auta, když budou chtít zničit fungující automobilový průmysl. A nyní k tématu nové tarifní struktury. Původně byla změna tarifu deklarována na postupnou decentralizaci energetiky a s tím související vládou schválené dokumenty. K tomu je nutno sdělit, že tento model byl nastavován na situaci, kdy bude mít dle státní energetické koncepce 60% odběrných míst na nízkém napětí vlastní výrobu elektřiny a je nutností se na tyto změny připravit. Vývoj jde dopředu a nebudu namítat, že v budoucnu může tato situace nastat. Proto musíme dělat kroky tak, abychom byli připraveni. Jen pro úplnost uvádím, že nyní má decentrální výrobu na nízkém napětí asi 0,5% odběrných míst. Dosažení 60% je ještě dlouhá cesta. A s komplexní změnou tarifu opravdu není nutné spěchat. Veřejný konzultační proces k NTSC jsme ukončili dle harmonogramu v červnu 2016. Uskutečnili jsme 32 besed s občany a v našem call centru jsme obdrželi 16 200 podnětů, z nichž bylo 1,6% urážlivých, ostatní byly věcné a pro naše další rozhodnutí přínosem. Jako hlavní poznatky z veřejného konzultačního procesu lze uvést. Jistič je bezpečnostní prvek. ERÚ nahradí parametrem soudobosti, to je, kolik domácností reálně spí na spotřebičů naraz a kdy nastává špička odběru. Za další, odběratele s výrobnou se nepodílejí na nákladech distribuční soustavy, dochází k redistribuci. Za další, distributoři přispívají racionalizaci sítě jen v omezeném míře. Může za to unbundling. Pokud by NTSK byla zavedena bez dalších úprav,
došlo by k podstatné redistribuci nákladů směrem k běžným domácnostem, hrozila by energetická chudoba. Po celkovém vyhodnocení předkládá Energetický regulační úřad budoucí kroky v tzv. Vyváženém tarifním systému. Hlavní principy dalšího postupu jsou upraveny v opatření předsedkyně Energetického regulačního úřadu. Jehož cílem je, aby se kroky nezvrhly, když tady nebudu, a aby veřejnost byla informována, že nic překotného nehrozí a jaká opatření jsem udělala. Cílem mého opatření je podpora dlouhodobě udržitelného rozvoje energetiky reflektující situaci na energetickém trhu. Nová tarifní struktura musí být navržena zejména tak, aby zamezila riziku přivedení skupin odběratelů do energetické chudoby, aby reagovala na aktuální situaci na energetickém trhu a byla připravena na budoucí vývoj, aby provozovatele soustav měli přiměřené prostředky na bezpečný a spolehlivý provoz a rozvoj sítí, aby odběratele hradili pouze oprávněné náklady. Národní regulátor nemůže suplovat sociální politiku, ale zároveň nemůže nastavit tarifní politiku tak, aby měla oproti současnému tarifnímu systému výraznější negativní sociální dopady. K dosažení tohoto cíle jsem zavedla tzv. Desatero vyvážené tarifní struktury. Za prvé, vytvoření speciálního tarifu pro odběratele s výrobou. Za druhé, zpracování analýzy rezervovaných příkonů. Za třetí, vypustit z návrhu primární nastavení na jistič, který je především bezpečnostním prvkem. Za čtvrté, využít stávající matematický model nové tarifní struktury se zaměřením na parametr soudobosti s koeficientem 0,2. Za páté, optimalizace stávajících distribučních sazeb. Za šesté, analýza zavedení postupu postupně po napěťových hladinách. Za sedmé, monitoring rozvoje decentrální výroby. Za osmé, zpracovat harmonogram opatření a postupu při dosažení určitého stupně decentrální výroby. Rozdělili jsme na 5 stupňů po 10%. Za deváté, vytvoření speciálních pracovních týmů k řešení dílčích tarifních oblastí. Za desáté, předložení požadavku na změnu vládních materiálů a úpravu legislativy. Energetický regulační úřad jako národní regulátor musí akceptovat situaci v České republice a vytvářet rovné podmínky pro všechny účastníky energetického trhu. Z tohoto titulu se doporučuje komplexní změny tarifu neprovádět, pokud nebudou splněny následující tři podmínky. Tento systém tarifu bude zaveden alespoň ve 2/3 zemí Evropské unie a budou vyhodnoceny zkušenosti. V České republice budou implementovány chytré sítě, chytré měření a chytré domácnosti. Zákazníkům budou nabídnuty hodinové tarify. A poslední podmínka je, aby decentrální výroba dosáhla na nízkém napětí alespoň 30%. To je vše k vyvážené tarifní struktuře a k závěrům, proč se nebude implementovat NTSK. A nyní v druhé části cenová rozhodnutí Energetického regulačního úřadu jsou připravována v souladu s požadavky legislativy a budou vydána Energetickým regulačním úřadem v následujících termínech. Teplárenství do 30.9. letošního roku, podporované a obnovitelné zdroje do 30.9. letošního roku, plynárenství a elektroenergetika do 30.11. letošního roku. Za závažný problém stále považuji notifikaci. U podporovaných a obnovitelných zdrojů stále nemáme k dispozici již loni přislíbenou notifikaci u Evropské komise. Hrozí tak opakování loňského roku. Dotčená cenová rozhodnutí bez notifikace je problém vydat. Prostě je ERÚ nevydá. V loňském roce vláda České republiky tvrdila, že je vše v pořádku
a ERÚ, respektive jeho předsedkyně, cenové rozhodnutí jenom nechce vydat. Cenové rozhodnutí s podmínkou nakonec podepsal dnes již bývalý první místopředseda úřadu na základě nařízení vlády České republiky 402 z roku 2015 o podpoře elektřiny a tepla z podporovaných zdrojů energie. Předmětné nařízení vlády bylo vydáno pravděpodobně na základě irelevantních tvrzení stahující se k typu podpory a s tím související možnosti její výplaty. Týká se identifikace, zda se jedná o novou či existující podporu dle legislativy a s tím spojenou nutností notifikace před vydáním cenových rozhodnutí či dokonce výplaty této podpory. Z dalšího vývoje je patrné, že tehdejší informace ministra Mládka a předsedy ÚOHSu Rafaje pro vládu České republiky neodpovídaly skutečnému stavu věci, jak deklarovalo ERÚ. V březnu roku 2016 Evropská komise dala ERÚ za pravdu. Považuji za nutné k této věci doplnit, že proti vyplácení podpor u nenotifikovaných zdrojů už bylo podáno trestní oznámení poslanci parlamentu České republiky. Pro ilustraci uvedu, že jenom za letošek dělá podpora celkem 45 miliard korun z veřejných financí. S platnou notifikací jsou přitom dosud rozdělovány pouze 3 miliardy korun. Zbývající 42 miliard se vyplácí nezákonně, v dnešnímu dní mohlo být takto vyplaceno až 30 miliard korun. Za notifikaci zodpovídá Ministerstvo průmyslu a obchodu. Dle loňského příslibu ministra Mládka měla být předmětná notifikace zajištěna nejpozději únor-březen letošního roku. Notifikační řízení dosud nebylo ukončeno u podpory pro obnovitelné zdroje energie uvedené do provozu v roce 2016, dále u obnovitelných zdrojů zprovozněných v letech 2006 až 2012 včetně, a u kombinované výroby elektřiny a tepla, takzvaného kvetu. Pokud notifikace ERÚ obdrží, je připraven vydat všechna cenová rozhodnutí ve stanoveném termínu. V opačném případě bude vydáno cenové rozhodnutí pouze na notifikované zdroje. Následně bude ERÚ vydávat změnová cenová rozhodnutí v souladu s udělenou notifikací na jednotlivé zdroje. Děkuji za pozornost. Aby ty nové tarify skutečně byly uvedeny do praxe, ty podmínky je ale určitě velmi složité splnit, tak kdyby teda ty nové tarify mohly skutečně fungovat v České republice? A druhá otázka, vy kandidujete jako nestraník za hnutí Úsvit, jak zajistíte, aby se cena elektřiny nestala tématem předvolebního boje o křeslo do Senátu? Já jsem hovořila o komplexním zavedení vyvážené tarifní struktury, což není třeba, protože podmínky, které požadujeme, aby byly splněny, skutečně jsou nutné k tomu, abychom mohli tento nový vyvážený tarifní systém jako celek spustit. Nicméně, tarify pro decentrální výrobu, protože kvůli této se to do jisté míry dělá, chceme spustit již v roce 2018. Co se týká optimalizace tarifů, dneska máme 24, tak v příštím roce chceme vydat jen 22 tarifů. Čili chceme některé, které se méně používají, sloučit. Pak budeme samozřejmě monitorovat vývoj na trhu a vzhledem k tomu, že nová tarifní struktura skutečně odrážela, že budou decentrální zdroje ze 60% na nízkém napětí u spotřebitelů, že budou si sami vyrábět a dneska je to 0,5%, tak asi všichni musíte uznat, že není kam spěchat a laboratoř dělat z českých občanů prostě nelze. Jinak k celému materiálu, tak jak jsem to desáté rozdělila, se připravuje a budou k jednotlivým bodům metodické pokyny provedeny, včetně harmonogramu. A celou záležitost jsme projednali v pondělí na poradě s představiteli distribučních sítí a přenosové soustavy a souhlasili s postupem. A nyní jste se ptala na tu kandidátku, že? Já bych nechtěla hovořit o politických záležitostech, dokud nezahájím kampaň, a tu zahajuji 1. září letošního roku a beru si na to neplacené volno.
To je za prvé. Za druhé, využití, já nevím, cen, tak to bychom museli se vrátit o téměř 6 let dozadu, kdy jsem zahájila práci na energetickém regulačním úřadu. Asi si všichni vzpomínáte, že ceny energií po celou tu dobu regulační úřad buď to snižoval, nebo držel téměř na stabilní úrovni. Takže ochranu občanů, ať už to bylo ve vztahu k cen energií, či neoprávněných výplat pro obnovitelné zdroje, držím od 1. srpna 2011, kdy jsem na tento úřad nastoupila. Takže vy si berete od 1. září až do voleb neplacené volno? Ano, já bych to chtěla upřesnit. Od 1. září až do voleb, až do 7. října, si beru neplacené volno s výjimkou pondělků, kdy v pondělí neplacené volno nebudu mít a budu na úřadě dělat operativní administrativu, tak ať je úřad stále řízen kontinuálně. Ale na to, kde se budu objevovat s kandidátkama nebo kde budu mít své volební programy, tak tam skutečně v plném rozsahu neplacené volno. Takže když to shrnu do toho 7. října, tak budu mít celý měsíc neplacené volno. Česká televize. Dvě otázky. Za prvé, lze nějak aplikovat tu novou vyváženou tarifní strukturu? Demonstrovat ji na příkladě třeba spotřeby nějaké domácnosti, jak to bude vypadat v praxi, protože ty koeficienty pro nás, pro lajky, nejsou příliš čitelné. To je jedna otázka. A druhá, jaký bude mít dopad na energetický sektor vynesení, respektive nevynesení cenového rozhodnutí v případě těch nenotifikovaných zdrojů? Tarifní struktura se prostě zavádět nebude ještě, není třeba. Máme 0,5% zdrojů decentrální výroby na nízkém napětí. A to, co se připravovalo, bylo na 60% zdrojů na nízkém napětí, že budou sami vyrábět. Takže opravdu máme čas a nebudeme spouštět. To, co budeme spouštět, je skutečně od roku 2018 poplatek na decentrální výroba bude mít zvláštní tarif. Ten tarif se bude teď počítat ve spolupráci v týmu, kde budou zastoupeny i obnovitelné zdroje, CAFT, protože většinou se jedná o solární elektrárny, ty malé střešní rodinných domků, takže s těma to budeme připravovat. A teď proč to děláme? Protože chceme, aby bylo predikovatelně, že tímto směrem chceme jít, proto jsme jim to řekli. Chceme, aby ten poplatek byl tak nízký, aby se neodpojovaly galvanické osítě a tím poškodili i ostatní pak účastníky na desíti, kteří by museli platit víc. Takže nechceme, aby se odpojovali, ale a zároveň je to pro ně bezpečnostní prvek a tím pádem nemusí investovat do jiných baterií a jiných záložních zdrojů a vytvářet si tak náklady, které jsou možná zbytečné, pokud nastavíme správně tento tarif a chceme ho nastavit správně. Takže ty důvody je, chceme podpořit decentrální výrobu, protože jsme to deklarovali de facto ve snížení administrativy a že nemusí mít licence ty malé zdroje. Chceme, aby měli predikovatelně známo, že bude nějaký tarif pro ně, ať nejsou černí pasažéři na té sítě a nevyužívají jenom, ať je to pro ně bezpečnostní prvek. A na druhé straně, aby skutečně se neodpojovali od distribuční sítě a zůstali tam a spoluúčastnili se na nákladech s tou distribuční sítě, ale opravdu v měřítku, který je pro ně únosný a nebude je nutit, aby šli do jiných záložních zdrojů a galvanicky se odpojovali. Stačí to? Pane, to jsou tedy samovýrobci a ostatní žádné změny na svých účtech? Ne, není důvod. Jediné, co uděláme, tak sloučíme 4 tarify na 2. Ty 2 se nějak nepoužívají, již tak z těch 24 tarifů, které dneska jsou, tak od příštího roku připravujeme, že jich bude 22. A není důvod žádná změna. Ještě pozdrav pro chataře, chalupáře a zahrádkáře. Tam taky není důvod ke změně, vůbec žádné, protože ti odebírají většinou o víkendech. Takže pro distributory jsou vzácnými spotřebiteli, protože jim udržují vyvážet síť. Takže distributor potřebuje zákazníka, bez zákazníka mu ta síť bude padat. Takže pro tento sektor spotřebitelů vůbec žádná změna. Díky moc. A ještě k té druhé otázce, co bude znamenat pro energetický
sektor přístupuje regulátora v případě cenového rozhodnutí, teď cenového rozhodnutí směřovaného k těm nenotifikovaným zdrojům? Tak tady je situace opravdu hodně složitá, protože notifikace se slibuje, sami všichni víte, jak dlouho. Já věřím, že bude, já opět panu ministrovi Mládkovi věřím, že bude notifikace, ale cenové rozhodnutí nevydáme, dokud ji nebudeme mít na každý ten stroj na stole. Co bude znamenat, když nebude vydáno cenové rozhodnutí, tak zjevně nebude mít o té, na základě čeho vyplácet do příštího roku, to je zjevné. Nebude se dopouštět nezákonnosti, tak se dopouštím nyní, protože nezákonně vyplatili asi 30 miliard korun. A v neposlední řadě státní rozpočet ušetří, tak možná, že to dá sestřičkám v nemocnici. Ale to je teď legrace. Tak, pan Doležan. Já bych ještě těm tarifům, chápu to tady správně, že jste se do té původní úpravy tarifů pustili hlavně proto, že to požadovala státní energetická koncepce a národní plán pro chytré sítě a teď v tom vašem desateru teda předkládáte vládě požadavek na úpravu těch strategických dokumentů a chtěl bych se teda zeptat, kdy tak učiníte a jakou čekáte odezvu této záležitosti. Děkuji. Vy jste si skoro odpověděl sám, protože máte pravdu, ten systém byl skutečně připravován tak, jak bylo požadováno, to znamená, jsme splnili požadavek SEKu NAPU, vládou požadovaných dokumentů schválených, kde bylo, že to má být najistit, že se nemá brát v úvahu sociální dopad a sociální dopad, že nebude hrazen ze státního rozpočtu. Takže tyto podmínky prostě byly dány a nyní v tom bodě 10, jak jsem řekla to desatero, tak budeme informovat vládu a pana ministra Mládka. Pochopitelně budeme žádat úpravu těchto dokumentů především v termínech, protože to mělo být od roku 2017. A my nevidíme jediný důvod, abychom to zaváděli v překotném čase, dokud nemáme na decentrální výrobě, nebo nemáme počet těch decentrálních výrobců na nízkém napětí, ale alespoň kolem 20-30% a teď máme 0,5. Co se týká informací v této oblasti, tak jsem žádala asi před měsícem pana premiéra Sobotku a pana ministra Mládka a předsedu hospodářského výboru pana Pilného, abych je mohla informovat o těchto výsledcích a krocích regulátora v předvolebním boji. Oni nemají čas, pravděpodobně to teď dělám legraci, neměli čas se setkat. Čas setkat se měl pouze pan prezident Miloš Zeman, kterého jsem podrobně informovala v pátek minulý týden a skutečně ho zajímal dopad na konečného spotřebitele, na občany, takže jsme probírali vlastně závěry energetického regulačního úřadu a další postup. Takže ale počítáte s tím, že jim to předložíte teda v řádu dnů, tenhle požadavek? Chtěla bych jim to předložit skutečně v řádu dnů, protože tam není nutné žádné další změny. My budeme skutečně požadovat změnu termínu předložení nové tarifní struktury, která bude navazovat na ty tři body, které jsme uvedli, a budeme žádat o změnu těchto strategických dokumentů, protože v této chvíli jsou skutečně předčasné pro implementaci v České republice. Že první změna pro běžného spotřebitele přijde v roce 2018, tak jaká to bude změna? Bude to ta první změna nastavení tarifu pro decentrální výrobu, to znamená pro samovýrobce, kvůli kterým se de facto měl tento systém měnit. Pro úplnost uvádím, že tento systém se měl měnit z důvodu, že na nízkém napětí bude 60% spotřebitelů si vyrábět elektřinu samo. A dneska je to 0,5%. Takže vidíte, že ten úprk, který byl připravován a schválen dokonce i vládou, byl zcela zbytečný a proto jsme to stavili. Nicméně pracujeme na celém systému a máme tři podmínky, za kterých by měl být komplexně ten systém nastaven. Ta jedna z těch podmínek je, že to bude nejméně ve dvou třetinách zemí Evropské unie a dokonce vyhodnoceno, co je to za přínos pro konečného spotřebitele. Pak máme podmínku, aby alespoň 30% samovýrobců, decentrálních výrobců, bylo na nízkém napětí. Dneska je 0,5%, takže vidíte, že cesta je daleká.
A pak chceme, aby byly u nás chytré sítě, chytré měření a chytré domácnosti. A pak je zajímavý hodinový tarif pro spotřebitele a pak má smysl měnit zásadně tarifní strukturu. Do této chvíle to smysl nemá. Místo 24 tarifů bude pravděpodobně jen 22, protože dva se neužívali téměř, takže se sloučí. To je všechno. A zahradkáři, chataři a chalupáři nebudou mít vůbec žádnou změnu, protože jsem to považovala rovněž za nesmysl z toho prostého důvodu, že distribuční společnosti potřebují mít toho zákazníka, protože ten jim vytváří vlastně stabilitu síti, takže oni se potřebují navzájem. Ještě bych možná chtěla doplnit, že jsme v pondělí měli velké zasedání s distributory nebo s představiteli distribuční společnosti a přepravní společnosti, byli seznámeni s postupem mého opatření a víceméně s ním souhlasili a považovali ho za koncepční a velmi dobrý. A ta změna od roku 2018, ano. Mohla byste laicky přiblížit, kterých lidí se to týká? To jsou ti, co mají solární elektrárny na střechách? Ano, ano. Týká se to těch, kteří mají decentrální výrobu na nízkém napětí. To znamená, že to jsou i ty solární elektrárny na střechách rodinných domků. Ale my ten tarif chceme nastavit tak, aby byl pro ně přijatelný. Aby skutečně nenutil budovat baterie a jiné záložní zdroje. Aby za tento přijatelný tarif měli skutečně bezpečnost dodávek, když nastane u nich nějaká komplikace, aby nebyli černými pasažéry na té distribuční síti, čili aby se spolupodíleli. A já předpokládám, že predikovatelně, když jim sdělujeme dopředu, co chystáme, takže to je pro všechny strany obrovská výhoda. Nicméně tento nový tarif, protože to bude jediný nový tarif, budeme připravovat v úzké pracovní skupině, ve které budou zastoupeni zástupci právě těchto asociací obnovitelných zdrojů, počínaje CAFTem, komorou obnovitelných zdrojů. Prostě takto se to již předjednalo s něma a tímto způsobem budeme postupovat dál.